Nejlepší znalci chemie z řad žáků základních škol se sjeli do laboratoří střední průmyslové školy Otrokovice. Tam se pod dozorem zkušených porotců snažili o co nejlepší umístění v tradiční odborné soutěži. Dneska tady máme regionální finále soutěže Hledáme nejlepšího mladého chemika České republiky. Ta soutěž je organizovaná Svazem chemického průmyslu a Univerzitou Pardubice, Fakultou technologickou, a od letošního školního roku je spoluvyhlašovatelem také Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy. V regionálním finále dneska se utkává 30 nejlepších žáků ze druhého kola a zpracovávají kvalitativní analýzu, dělají analýzu roztoku a zkoumají, které anionty jsou tam přítomné, a dva nejlepší z nich postupují do celostátního finále, které se uskuteční v červnu v Pardubicích, a utká se tam 40 nejlepších žáků z celé České republiky. Oni dělají kvalitativní analýzu, dostanou zkumavky z roztoky některých aniontů a provádí si důkazové reakce, a na závěr potom dostanou zkumavku s neznámým aniontem a určují, který aniont je přítomen. Některé ty reakce, které probíhají při těch důkazech, budou muset zapsat k tomu i chemickou rovnici. Součástí je taky i nějaké názvosloví a jeden chemický výpočet. Soutěž Hledáme nejlepšího mladého chemika je určená pro žáky devátých tříd základních škol. Je tříkolová. První kolo probíhá na základních školách. Naše škola má na starosti region Uhersko-Hradišťko a Napajedla a Otrokovice. V letošním roce se v prvním kole soutěže zúčastnilo více než 350 žáků. Do druhého kola postoupilo 40 nejlepších a v dnešním finále máme teda 30 nejlepších z nich. Už lanaříte nějaké finalisty právě pro vaši školu? No, tak mě samozřejmě nejvíc baví, když vidím, jak žáky ta chemie baví a jak je dokáže zaujmout, takže já doufám, že někteří z nich by se u nás na škole mohli objevit a že by si k nám mohli dát přihlášku na další studium chemie. Pomalu, ale jistě se blíží termín podávání přihlášek na střední školy. A s tím pochopitelně také termín přijímacích zkoušek. Pro zájemce z řad deváťáků připravila střední průmyslová škola takzvané přijímačky na nečisto, při kterých si mohli žáci vyzkoušet v praxi, jak to bude vypadat za několik týdnů. Přijímací zkoušky na nečisto děláme hlavně proto, aby si žáci základních škol vyzkoušeli, jaké to je, až opravdu přijde na takzvané ostré lámání chleba. Takže opravdu 1. března je uzávěrka přihlášek na naši školu, a nejenom na naši školu, a potom samozřejmě budou probíhat ostré přijímací zkoušky. Každý rok evidujete zvýšený počet zájemců právě o přijímačky na nečisto. Čím myslíte, že to je? Ano, určitě. Evidujeme, těch žáků je čím dál tím víc. Já se domnívám, že je to proto, že jednak je zájem o maturitní obory, a včetně samozřejmě našich oborů u nás ve škole, a jednak opravdu, že žáci, když tu možnost mají, mají možnost si to vyzkoušet, tak proč do toho nejít? Jsou potom klidnější u normálních zkoušek. Termín podání přihlášek je sice ještě daleko, ale škola už eviduje zvýšený zájem o své obory. Žádná přihláška ještě nedorazila, ale je pravda, že jsme zaznamenali zvýšený zájem v rámci našich dnů otevřených dveří, které jsme měli v listopadu. Teď máme ještě konzultační odpoledne každou středu vlastně až do toho 1. března, a na tady tohleto konzultační odpoledne nám chodí poměrně hodně zájemců. Opravdu ten zájem je zvýšený. Jestli tak to bude zvýšený i zájem opravdu o to konkrétní studium u nás ve škole, tak se necháme rádi překvapit, ale myslím si, že ano. Vedle maturitních oborů nabízí Otrokovická průmyslovka také řadu učňovských, a o ty je v posledních letech skutečný zájem.
Ten zájem o učební obory je tady trvalý. Myslím si, že máme zajímavé portfolio učebních oborů, které tady kopíruje opravdu možnost uplatnění absolventů těchto oborů u nás v našem regionu, ať už jsou to velké gumárensko-plastikářské firmy, anebo samozřejmě veškeré firmy, které souvisí právě s tou naší aplikovanou strojařinou, to znamená zejména automechanici, autokarosáři, autoelektrikáři. A tak, jak už jsem zmínil několikrát, překvapuje nás a těší zájem o elektrikáře. V poslední řadě musím ještě zmínit obor instalatér, kde opravdu ten zájem je tradičně poměrně hodně vysoký, už i z toho důvodu, že jsme krajskou školou pro tady tenhle ten obor. A v otrokovické průmyslovce ještě zůstaneme. Konala se tam totiž akce s výstižným názvem Hledáme mladé technické talenty. Odbornou soutěž pořádá Hospodářská komora České republiky na podporu posilování polytechnické výuky a je určena pro žáky a studenty základních a středních škol. Ti musí pod dohledem odborníků z průmyslových firem společně plnit zadané úkoly s využitím polytechnické stavebnice. Probíhá v naší škole, konkrétně v experimentáriu, protože experimentárium je právě to místo, kde se žáci základních a středních škol spolu se zástupci firem dlouhodobě potkávají, věnují se právě přírodovědnému a technickému vzdělávání a myslím si, že historicky sem ta soutěž jednoznačně patří a logicky také samozřejmě a jsme rádi, že ji tady můžeme organizovat. A v čem tedy spočívá samotný úkol pro soutěžící? Jedná se o skládání složitých prvků, je v tom i trocha elektřiny a myslím si, že opravdu žáci dostanou během těch 3 hodin, které na to mají pořádně zabrat. Poutavou výstavu fotografií můžou zhlédnout návštěvníci Městské galerie Otrokovice. Expozice s názvem Kamčatka, tady začíná Rusko, představuje dílo cestovatele a fotografa Lubomíra Petříka. Téměř 70 snímků si mohou zájemci prohlédnout až do 3. března. Kamčatka je zvláštní země, pro nás hodně neznámá, úžasná, chvilku drsná, chvilku strašně krásná. My jsme se zúčastnili takové akce, nebylo to s žádnou cestovní kanceláří, byla to soukromá akce, takový soukromý výlet. Strašně nám vyšlo počasí. Kamčatka je známá tím, že tam téměř každý druhý den prší nebo je zataženo a my jsme z těch 26 dnů, které jsme tam strávili, tak jsme měli zhruba 18 dnů krásné slunečné počasí. Takže byla drsná, ale stálo to za to. V každém případě bych cestu na Kamčatku určitě lidem doporučil, protože pro nás je to hodně neznámá země. Není nutné se obávat nějakých problémů z hlediska ruského státu. V podstatě potřebujete na cestu na Kamčatku platné vízum do Ruska a pozvání nějakého občana z Kamčatky. Je to bezpečná země.